Tak, dobré ráno. Dobré ráno, miláčku. Co ty můj? No i ty ještě, no jo. My jsme taková psí rodinka. A já jedu dneska do Kolína. Vyzvednu kluky ještě, Petra, Johana a Jiška. A pošredíme Kolínový skatepark. Ještě jsem tam nebyla, že se těším. Voráčka nechávám dneska doma. Protože bychom se tam nevešli. A beru tady tatínka autíčko, Korolku a můžeme vyrazit do Kolína. Nejradši bych jel tady Gčkem, no, ale to by mě zase žralo. Jak s mojí milovanou, která jede v téhle krásné audince, tam je kočička. Dáme si papání na andělu a v jednu přijedou kluci a pojedeme do Kladna. Teda Kladna, co to melo, jedeme do Kolína. Sakra, jede za mnou tady. Sanitka! Někdo se rozsekal asi na koloběžce. Takže mám monstříky v autě. A můžeme jet. Tady český chalečky už jede. Tak, parčík je tamhle. A my tady! Totální pecka, konečně jsem tady. Ule. Come peace. Hansen. Chosen. Sergis. Bol po x letech. Dobrý double, vypočí. Řídí teď dole tady. Je to vidět, no.
Přesně tak. Kolín byl pecka. Bylo to tady pár montříků teda, ale... Včetně tebe, ale jdeme dál. Jdeme do Poděbrad. Jo? Už se startuj. Yes. Ech. Jdem se na to kouknout. Celkem dobrý park, ještě jsem tu nikdy nebyl. To je takovej streeteček. Celkem freší. Ty líbí tenhle parčíček. Miluju. To je ideální překážky na cokoliv. Takový upgradeovaný lužinky, víš? Ne, asi. Upgradeovaný lokál. To je s miniškou. Prej to nedám, první line hned. Zdejte se Lukáš. To mě nejde vidět, taky to malinký. Peter je tady slučinový zničil to. Tak já tady dám flip za to. Tyhle rail ride flip už bych chtěl dát hrozně dlouhou dobu a tady tenhle rail je na to takový jako dobré, ale je trošku menší, no? Dobře dělané, jo. Mohlo bych ho tam ještě široký, ale je to tady. Ale asi to jsou hrozně brudé. Kolik lajků to uděláš, když jo? Chce mi palce, jdu na to. To bude mít třeba Filip tam vidět. Don't worry, baby girl. You know the pain, mama.
je close. Ty vole, už to ne. Jau. They say I'm acting like a fool. I'm just trying to play it cool. But like a fool. I stick to play. Kámo, čo? Ka? Ještě s tím činkem dneska. Kam se zlič? Tak já už jsem úplně chcíplej tady z toho railroadu flip a flairu, totálně jsem se zničil. A Jiša mě tady nahradí, ty mě tady na serku, už trošku poprchává. Ale ještě něco natočím chlapům, než pojedeme. Já začíná pršet ještě víc, tak pojď. Tak jsme v Praze. Ahoj boys.